Budeš mi chybět. Je to tu divný, jdu domů. Co jsem urobil? Co po mně chceš, kurva? Doplně si tu pětinku. Aha, jo, tak dík no. Proč jsi taky smutný? Jeden bastard mi zabil kámoš. Tak to je mi naozaj luto. Co ještě chceš? Vypadni! Rypáč. Já jen, že toho bastarda znám. A znal jsi Krysu? Ano, byl to můj bratko malý. Pojď se mnou. Pomstíme se tomu krázlovi. Dobré, tak jdem, ne? Tak Takže kámo, teď ti řeknu plán. Za prvé si musíme sehnat zbraň. Chápeš to? Jo. Za druhé bychom měli najít nějakou správnou lokaci, kde toho kripla najít. Víš, jakože víš, takhle ty hovna, aby jsme ho zabili a takhle. Takže číslo 44. Zaženeme toho bastarda do rohu. Takže úkol číslo 50. Musíme to pořádně oslavit, chápeš? Ty vole, kde je? Vole, kámo, jak jsi našel můj tajný úkryt? Co? No to je jedno, pojď dovnitř, vole, vysvětlím ti to, vole. co to tak smrdí? Ty vole, kámo, netuším, vole. Hele, tady je lavička. Pojď, sedneme si na zem. No dobré, no. Nejprve musíme sehnat někoho, kdo nám sežene zbraně. Máš někoho? Jo, to podeším já, mám kámoše. Dobře, tak mu zavolej. Já nemám mobil. Já taky ne. Zajdi k smíchu. No nic, tak zajdem ke mně, vole, pro mobil. Dobré, tak jdem. No, tak jsem mu ho prostě vykouřil, no. Už jsme tady. Tak, tady to je. Tak jdem dovnitř, ne? Co to meleš, vždyť já bydlím tady. A kde seženem ten mobil? Však je tady. A ty ho fakt máš? Tak si ho ven. Tak jo.
Tak si jdem zavolat. Ty vole, to musíš tak, ale. No, dík. Čau, kámo, to jsem já, kámo ze Slovenska. Jo, to jsi ty. Čau. Potřebuju nějakou zbraň. Jo, to prostě potřebuju, to zbraň, potřebuju zabít jednoho chlapa. Jo, jasně, kámo, zahrabu ti to někam do lesa. Na Messenger ti pošlu, mám. Chodík za... Máš to? Jo. Tak to jdeme slavit. Pojď. Tak jo. Now bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Sit, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Wickedest sound. Ups. Wickedest sound. To je jedno, kancer. Get hyper. Get hyper. Get hyper. Sit, rinse out, get down. Who's in the mic with the wickedest sound? Now bad boy, are you ready for the bass? My DJ, yo, get on the case. Get hyper. Get hyper. Zdar. Máš tu mapu? Jasně, mám je přímo tady. Tak jdem hledat. Tak jo. Tak kde to je? Nevím. Najít. Ty vole, kámo, nikde jsem ho nenašel. Já taky ne. Hele, tady je. Hustý. Tak si ji vem. A jdem ji vyzkoušet. We've been doing squats, body on the block, take off every top, time to pump it up, drink until we drop, then take another shot, we don't give a fuck, now take it from the top. Okay.
Zdar. Kámo, mám tady superovou věc. Povídej. Hacknul jsem Brunovi kompa a webku, můžeme sledovat všechno, co dělá. Ukaž. Sekundu. Tak jdem na to. Jo. Jo. Pojď. Jo. Pojď. Co to je, kurva? Netuším. Píčo, tam do helikoptéry. Jo, jsem to já. Konečně tě máme. Vytáhni tu zbraň. O kurva. Nezdrá.